Hlasujte pro naše hosty. Pokud hlasujete pro zástupce SNK ED, jímž je Bohuslav Kabátek, pošlete SMS ve tvaru GEN mezera 1 na 900 0609. Chcete-li hlasovat pro Stanislava Mackovíka z KSČM, napište SMS ve tvaru GEN mezera 2 a pošlete na 900 0609. Naše hlasování spouštíme právě teď a potrvá celý týden. Takže můžete hlasovat i vy, co se na naše interview díváte mimo premiérové vysílání v reprízách nebo prostřednictvím internetu. Dámy a pánové, krásný dobrý den. Vítejte u dalšího dílu pořadu Interview. I tentokrát k vám přicházíme se speciálním vydáním, které je předvolební před blížícími se krajskými volbami. I tentokrát mám ve studiu dva hosty, kteří se posléze sami představí, oba jsou kandidáty na hejtmana. A i tentokrát máte možnost hlasovat o tom, který z nich vás více přesvědčil. A to buď prostřednictvím našich facebookových stránek, případně pomocí SMS formy. Ale já už to nebudu prodlužovat a pojďme na představení. První host nebude, jak jsem říkal, představí se sám, má minutu, prosím. Dobrý den, jmenuji se Stanislav Mackovík, jsem ředitel zdravotnické záchranné služby Libereckého kraje. Ve zdravotnictví pracuji od roku 1993 a jsem lídrem kandidátky KSČM. Myslím si, že náš volební program má oslovit především ty voliče, kteří jsou zásadním způsobem nespokojeni s tím, co se v České republice děje. My na jednu stranu posloucháme o tom, jak je potřeba šetřit, na druhou stranu vidíme, že veřejné peníze se netransparentním způsobem rozhazují a na zásadní věci, které ovlivňují každodenní život našich občanů, nám peníze chybí. Chybí ve školství, chybí ve zdravotnictví a pokud tyto peníze se tam náhodou objeví, tak mizí v nějaké černé díře v rámci výběrových řízení a podobných programů. Náš program si myslím, že je velmi čitelný. Jsme pro transparentnost a jednoznačný způsob toho, jak provádět zakázky a myslím si, že pokud tady mluvíme velmi často o korupci, tak zásadní způsob je, že nám chybí základní zákon proti korupci. A to jsou majetková přiznání, tak aby bylo vidět, jak a kdo peníze přijímá a jakým způsobem ty veřejné peníze v těch soukromých rukou mizí. Děkuji, takže máme představeného prvního hosta. A druhý host, prosím, čas je váš. Zdravím voliče Libereckého kraje, mé jméno je Bohuslav Kabátek, mi 49 let a jsem v čele kandidátky Sdružení nezávislých kandidátů Evropští demokraté. Naše kandidátka je výjimečná tím, že celá kandidátka je složena z lidí, kteří jsou bez politické příslušnosti. Myslím si, že je to signál pro rozumné voliče, že kraj lze řídit jinak než politickými aparáty a že je třeba ho řídit pro lidi a ne pro různé zájmové skupiny lidí, kteří se na kraji obohacují. Je to důležité protože chceme do kraje zavést transparentnost, chceme v kraji nastolit hospodárnost a šetrnost, protože chceme zamezit neskutečnému plýtvání hospodářskými prostředky. Všichni kandidáti jsou účastníci výzvy nebereme.cz. O co jde? V naší výzvě nebereme.cz jsme na dění v našem kraji a potažmo i celé republiky si stanovili takovou jednoduchou politickou matematiku. To znamená, že všem voličům ukazujeme dnešní dění v politice. Já vás budu muset přerušit, vaše minuta je pryč, pane Kabátku. Ještě se k tomu dostanete, já myslím, že na konci ještě dostanete prostor. Pojďme teď už k první otázce. To je transparentnost. Vy oba jste zmínili transparentnost jako jedno ze základních témat nejen těchto voleb, ale doufujeme, že i toho dalšího funkčního období. A já tedy poprosím prvního tentokrát pana Kabátka, jestli by on mohl shrnout vy jako hejtman. Jak se budete k transparentnosti? Hlete, je to dneska velice jednoduché. Je 21. století a všechno je možné dát na internet. To znamená, transparentnost vidím hlavně v tom, že všichni o všem vědí. To znamená, jednotlivá výběrová řízení zveřejnit na internetu, jednotlivé výsledky výběrových řízení, jednotlivé žádosti a zejména i posudky. Není problém, prostě, aby všechno bylo vyvěšené na internetu. Tu transparentnost v tuhletu chvíli vidím jako tu stěžejní. Není vůbec problém, aby jsme věděli, za co nakupuje kraj prostředky, za co nakupuje kraj energii, za co, kolik dává kraj do svých příspěvkových organizací, kde se většinou ty peníze pak ztrácí. Není prostě vůbec žádný problém. Ta transparentnost je daná. Mm-hmm.
Stejný dotaz pro vás, pane Tak Skolíku? Samozřejmě technologie nám umožňuje zveřejňovat na internetu pomocí prostě internetových nebo pomocí elektronických médií, to je samozřejmě jedna věc. Já si myslím, že kdyby tady byl zásadní problém toho, že kraj nezveřejňuje, tak jak teď, jak se pravice nabádá občany k tomu, že se tady děje něco špatně, tak samozřejmě už by tady měly být orgány činné v trestním řízení. Z mého pohledu je nutné skutečně přijmout ještě některá legislativní opatření, protože ceny nám stále rostou a ty zakázky jsou stále tím, co do objemu peněz stále větší a stále více peněz je spotřebováváno. Takže jednoznačně, jak zadávací podmínky pro to výběrové řízení, tak samozřejmě, jakým způsobem došlo k tomu hodnocení toho vybraného uchazeče. A samozřejmě v případě, že dojde k navýšení, čemu bych se bránil, protože takový ten trend, který vidíme i dnes v rámci současné vlády, že nějakým způsobem se někdo vybere a najednou ta zakázka během toho vývoje se nám navýší o několika násobek a vždycky se najdou objektivní důvody. Tak skutečně, aby každý řadový občan, který umí čísla psát, tak aby se skutečně dozvěděl to, proč ta zakázka byla takto vybrána, proč stojí tolik a ne jinak. Samozřejmě upřednostnit výběr zakázky, která bude nejnižší. On je to někdy sice velmi složité, když vyberete toho nejlevnějšího, nemusí to být vždycky ta kvalita, ale myslím si, že pokud tam bude jednoznačně dáno nějaké zadání a jestli to bude tomu zadání odpovídat, tak samozřejmě nemusí to být že úplně ta nejlevnější zakázka, nicméně zase by to neměla být ta nejdražší. Dobře, děkuju. Tou další otázkou, ta je také aktuální, hodně se o ní hovoří, je onen pověstný v uvozovkách medvěd, je to program G99. Současná krajská vláda připravila program, díky kterému přerozdělili finanční prostředky v uplynulých 4 letech, to bylo přibližně 130 milionů korun různým neziskovým, ale i ziskovým společnostem. A já se ptám obou kandidátů, zachovali byste medvěda, případně změnili byste ho nějakým způsobem? Pane Mackovíku, prostor je váš. Tak já bych medvěda nezachoval, ale nechci nosit dříví do lesa, protože pokud je mi známo, tak už v tom dalším rozpočtu na příští rok se s medvědem nepočítá. V tom to porcování medvěda tady nebude. Takže pro mě bylo alibistické teď říkat, že s tím nechci počítat nebo nepočítám, když už vím, že vlastně v tom rozpočtu na příští rok tento způsob nebude a je asi úplně jedno, které zastupitelstvo nebo jak bude to zastupitelstvo složeno. Já se tady dovolím pod otázku. On často byl plný vlastně z přebytků rozpočtu, to znamená, pokud by byly přebytky, tak ty byste do tohoto speciálního programu nedával. Tak já si myslím, že se ty přebytky dají použít úplně nějak jinak. To znamená, máme tady zdravotnictví, máme tady školství, máme tady zaměstnanost, to jsou jistě témata, která jsou zajímavá, která zajímají přímo občany a dotýkají se jich, než jen to, jestli rozporcují toho medvěda nějakým jiným způsobem. Jo. Takže myslím si, že ty peníze se dají využít tak, aby to každý občan mohl posoudit a nemuseli to posuzovat jen takzvaně opoziční kandidáti před volbami, kdy kritizují, že jejich fotbalový klub nedostal, ale ten vedle dostal. Takže já si myslím, že medvěd už je téma, které už není tématem. Skvěle, děkuji vám. Stejná otázka pro vás. Já tomu právě medvěd neříkám, já tomu říkám program D99. Já si osobně myslím, že ta myšlenka je dobře vymyšlená, ale je tady potřeba použít tu transparentnost, to znamená, je potřeba vědět jasně, kdo ty peníze dostane, kdo o ně žádal. Je potřeba jasně vědět, kdo byl v hodnotící komisi, aby to nebylo já na bráchu a brácha na mě. Prostě je to velice jednoduché. Ano, máme přebytky, pokud budeme mít přebytky, je třeba je přidělit. A já bych tuhle tu chvíli preferoval zejména podporu zaměstnanosti v regionu, podporu malého a středního podnikání, protože si myslím, že jestliže z kraje půjdou peníze do obce a ta bude navázaná na to, že bude možnost v obci, kde je málo pracovních míst, zvýšit zaměstnanost, tak to je to správné. Děkuji vám, takže vidíme, že na medvědu bychom se tady neshodli. Komunistická strana Čech a Moravy by medvěda, řekněme, neobnovila, protože už pravděpodobně neexistuje. Pan Kabátek by raději zvolil jiné, řekněme, formy přerozdělování a ztransparentnil by celý ten proces. Pojďme k další velké otázce, a to jsou organizace řízené či zřizované krajem. I ty jsou v poslední době často kritizovány. A já se zeptám nejprve vás, pane Kabátku, zachovali byste ty SROčka a akciové společnosti, nebo byste je začlenili zpátky pod kraj? Případně co byste s nimi jiného dělali? Tak je to široké téma, samozřejmě zdravotnictví, ano, dvě nemocnice, Česká Lípa, to. Ale v každém případě akciová společnost a vůbec podle obchodního zákoníku tvoří zisk. Když se koukneme na všechny společnosti, které jsou v kraji, tak některé jsou potřebné, ale některé nejsou potřebné. A mě třeba vadí to, že v oblasti dopravy a infrastruktury, tak ty peníze
mizí a de facto to není vůbec transparentní. A je to naprosto legitimní celorepubliková záležitost, je to 14krát přeskopírat. Mm-hmm. Řekněme si to na příkladu Správa silnic, mezi to se vložila příspěvková organizace Silnice LK, ta vypisuje výběrová řízení, jdou tam peníze z kraje, prostě kolik toho bude, čeho to bude, nikdo se to nedozví. A zejména, co je důležité, tak ty personální rošády, které tam byly za to poslední volební období, vůbec nedefinují a negarantují tu odbornost. Mm-hmm. Takže rušil byste? Takže bych udělal forenzní audit a mnoho věcí bych zrušil. Dobře. Pane Mackovíku, jak vy? Tak já chápu, že cokoliv zrušit automaticky je to nejjednodušší. On i ten forenzní audit by už něco stál, protože my ty forenzní audity z doby, kdy tady vládla ODS, známe, kdy například úředníci kraje udělali nějaký audit na zdravotnické zařízení a to dělali ve své pracovní době, byli za to placeny, pak ten audit se dal nějaké firmě, ta se nasmlouvala za 3/4 milionu a udělala to samé, ale ten, kdo dělá na počítači, tak ví, co to znamená, co trlo C, co trlo V, to znamená, skopírovali to a v podstatě tak to odevzdali. Takže rušit z podstaty, že to teď kritizuju, mi nepřipadá rozumné. Samozřejmě můžeme diskutovat o tom, jestli je to transparentní nebo netransparentní, pokud tedy někdo tvrdí, že to je neprůhledné, netransparentní, nechť tedy podá trestní oznámení a začne činit policie. Jo, protože my teď voličům říkáme, že tady vznikla celá řada nějakých organizací, které se chovají tak či onak 14krát špatně, ale zatím nevidím, že by tady policie a její útvary nějakým způsobem vyšetřovaly právě ty zmiňované problémy nebo ty zmiňované organizace, o kterých tady hovoříme. Jo, takže buď je to špatně a je to mimo zákon, to znamená má činit policie, anebo je to jenom politické téma před volbama, pak uděláme audit, rozpustíme to a zase budeme zakládat něco po svém. Jo? Takže to už tady také bylo. Je potřeba se nad tím zamyslet a domnívám se, pokud tedy někdo je přesvědčen, že je to neprůhledné, špatné, odporuje to zákonu, nechť tedy činí policie České republiky. A já se ještě doptám, znamená to, vy byste je zachoval a v tom té současné podobě nebo nějaké změny byste třeba, když tak na tím zamyslete, říkáte, ano, tady vidím nějaký prostor pro změnu třeba v transparentnosti, otevřenosti, ve fungování. Tak já si myslím, že pokud tedy jsou ty organizace kritizovány, že je někde něco neprůhledné, tak samozřejmě dá se určitě dosáhnout toho, aby to bylo absolutně zprůhledněno. Aby nikdo nemohl říct, že to je neprůhledné, my nevíme, kolik tam teče peněz, my nevíme, jak je to s obsazováním míst, funkcí a podobně. Já si myslím, že tohle se dá všechno nastavit tak, aby každý občan viděl, jestli ten dotyčný byl vybrán podle nějaké stranické příslušnosti anebo na základě toho, že má kvalifikaci. Jo, myslím si, že když se tohle to udělá, tak si myslím, že ta kritika ustane, protože jak říkám, nesuďme něco, co zřejmě nesplňuje tu skutkovou podstatu trestné činnosti a nedělejme z toho téma, když víme, jak to tady bylo předtím a že jde zase jenom o to eventuálně na té šachovnici se někam pohnout a dát si tam někde i ty své. Zůstanu ještě u vás chvilku a dotknu se výběrových řízení. To je také téma, které poslední dobou hodně souvisí s transparentností, ale právě třeba i s těmi organizacemi řízenými krajem. Máte pocit, že nějaký prostor pro změnu ve vypisování výběrových řízení v celé té sféře, řekněme, toho poptávání kraje různých služeb a produktů? Víte co, to je vždycky o zákoně. Já už jsem tady říkal na začátku toho mého vystoupení. My tady máme jeden zásadní problém, říkáme, že něco je špatně. Jsou špatně výběrová řízení, peníze tečou někam a nevíme kam a nevidíme to. Kdyby tady byl onen zákon, který jsem zmiňoval o majetkovém přiznání, tak bychom automaticky viděli, pokud nám ty peníze tečou jako penězovodem někam jinam, kdo se staví někde vilu a jeho příjem tomu neodpovídá. Jenže když se zastavíme teda u zákona o majetkových přiznání, tak je celé evidentní, že právě pravice ve sněmovně a v senátu toto odmítá. Jo? Takže začněme od začátku. Udělíme zde zákonnou úpravu takovou, která by jednoznačně říkala a ukázala na toho, komu peníze tečou nějakým, jak tady zní, netransparentním způsobem. Dobře, pane Kavátku, vy a výběrové řízení. Výběrové řízení, já už jsem tady mluvil o transparentnosti a zejména o šetrnosti a hospodárnosti. Myslím si, že to se v tuto chvíli neděje. Či je spoustu firm, které jsou najímány krajem na to, aby jim organizovali výběrová řízení. Je zbytečná byrokracie v tom. Samozřejmě je novela zákona o veřejných zakázkách, která vyžaduje, aby kraj měl daleko víc a víc personálu. Ty výběrová řízení jsou těžká, ale
pojďme udělat to u těch malých věcí do 2 milionů, zveřejně to na internetu a hlavně, ať se přihlásí co nejvíc lidí. Jako. Mm-hmm. To je ten největší problém, protože není možné, aby se přihlašovali 2 účastníci. Většinou se je to tak, že v těch zadávacích podmínkách je to přešněrované tak, že řeknu příklad, zase je to celorepublikový příklad, 14krát něco, dostanete zakázku za to, že máte speciálně tento typ bagru, popřípadě nějakou loď. Je to prostě nesmysl. Jako. Zjednodušme to. Takže zjednodušování. Poslední dotaz z tohoto ranku je k asociaci krajů. Účast v asociaci krajů je jistě zajímavá, ale obzvláště poslední 4 roky opět a i ta liberecká vládnoucí koalice často kritizována z toho, že asociace je využívána spíše jako celostátní politický aparát sociální demokracie. Mě by zajímalo, jak to hodnotíte vy a co byste třeba si slibovali od účasti Libereckého kraje v této asociaci? První pan Kabátek. Já se s váma naprosto stotožňuji. To nebyl můj názor, já jenom říkám, co se, dobře, tak co se říká. To, co jste řekl, tak s tím já se naprosto totožňuji. Je to reprezentace, která víceméně dělá celostátní politiku. Je to jednoduché, 14krát něco, ale já si myslím, že posluchači i voliči vidí, co se poslední dobou děje, takže jsou to jenom, jak říkám, 14krát něco přes kopírák. Mm-hmm. Pan Maskový? Já si myslím, že ta asociace krajů tady nějaký význam má, ovšem ono, i když by třeba došlo ke změně, nebo dojde ke změnám po volbách těch letošních podzimních, tak to bude zase třeba v jiné konstelaci, že to už nebude jakoby jednobarevné, jak to vypadá teď a co budou dělat. Když se podíváme na legislativu, co ta asociace krajů může. Když se asociace krajů ozvala, dejme tomu, proti privatizaci zdravotnických zařízení nebo proti ničemu, tak to bylo víceméně politické gesto, protože ta legislativa jaksi větší páky nedává. Asociace krajů nemá větší páky než sněmovna, než senát, než zákonodárci. To znamená, je to nějaký orgán, kde si myslím, že by se měli sjednocovat, a to je vize do budoucna, ty požadavky z těch krajů, ale chybí tam jakýsi mechanismus, tak aby na to eventuálně, dejme tomu, vláda anebo zákonodárci mohli reagovat. Já vím, že kraj má legislativní možnost předkládat návrhy, a když to třeba udělají ty kraje současné, tak ten jednobarevný, dá se říct, jednobarevná většina ve sněmovně ty jejich zákony většině případů smetla. Jo. Takže to je takový ping-pong, kdy si tady můžeme opravdu hrát mezi sebou, že vy to děláte tak. Takhle, ale myslím si, že muselo by se v legislativě něco změnit, aby ta asociace krajů měla větší váhu. Pak by samozřejmě, aby to mělo dopad do té praktické politiky. Dobře, děkuji vám. Dalším tématem, které trápí nejen ten Liberecký kraj, je ekonomika. Je to jak ekonomický stav samotného krajského úřadu, řekněme, tak ekonomické situace v Libereckém kraji. A já se ptám pana Maskovíka, jak hodnotíte ten ekonomický kraj v kraji a ekonomický stav v kraji, pardon, a jaké vidíte možnosti k zlepšení? Tak my všude okolo slyšíme, že je ekonomická krize, takže ta se určitě dotkne všech krajů v České republice, když se dotýká i vlády a jejím řízených rezortů, tak samozřejmě víme, že tady jsou nějaké dluhy, které ale také vznikly ještě předtím, než dejme tomu vznikla tato vláda, protože úvěr z roku 2006 jistě nějakým způsobem, který šel na údržbu silnic druhých a třetích tříd, tak nejde určitě za tímto vedením kraje. A já si myslím, že ta situace je taková, že bez úvěru se nějakým způsobem úplně existovat nedá. Mm-hmm. Jo, navíc tady byly povodně, které přesáhly nějakých 8 miliard škod, 2 miliardy byly jenom škod na silnicích, zbytek teda na té ostatní infrastruktuře, tak je to velmi složité a nemyslím si, že existuje kraj, který by neměl dluhy, nebo který by si nemohl, nebo který by nebyl nucen vzít si úvěr. Jo, je to vždycky rozumné si to vzít na rozumnou věc, nikoliv na platy, nikoliv na nějaké v uvozovkách pseudo školení, kde si v zahraničí, ale na věci, které tady budou ještě za 20 let. Jo, takže já v první řadě samozřejmě jsem proto, aby se jakýkoliv výdaj z rozpočtu kraje řešil z těch peněz, které kraj má. My jsme tady zmiňovali ten program G99, zmiňovali jsme porcování medvěda, takže já si myslím, že nejprve se snaží to udělat ze svého rozpočtu, ovšem všimněte si, že žijeme v zemi, kde se staví jedny z nejdražších silnic a dálnic, tady metr čtvereční stojí milion. To nestojí ani v Německu. Jo, to znamená, výdej pro ten kraj je tak obrovský, že málo kdy může na všechno mít. Nám je, tomu kraji pak jsou vyčítány věci, že si nekoupil ještět, že neopravil nemocnici, že má špatnou dopravu, jo, ale prostě ufinancovat všechno v současných podmínkách, které tady někdo předtím nastavil, docela složité. Uh-huh. A
když by řekl jednu prioritu, kterou by se třeba v té ekonomice chtěl prosadit a dosáhnout, co by to bylo? Tak samozřejmě, už jsme tady o tom mluvili úplně na začátku, ty peníze, které nějakým způsobem přijdou v tom přebytku, tak dávat tam, kde skutečně jsou potřeba. Já vím, že tady ta kritika z té druhé strany může přijít za cokoliv. Když seberete ty peníze, které šly fotbalistům, sportovcům z toho porcování medvěda, já nevím, na různé jiné aktivity a dáte nikam, tak zase budeme slyšet, že neděláme nic pro sport. Když je dáme všechny na obnovu míst jako pracovních míst, tak zase budeme, že nám chybí ve zdravotnictví. Takže nikdy se nezavděčíte absolutně vším, ale myslím si, že by se museli na začátku stanovit určité priority, to je bezpečnost, zdravotnictví, sociální sféra, zaměstnanost a tam v první řadě to samozřejmě ty peníze směřovat a samozřejmě udržet tu infrastrukturu. Máme tady nějakou dopravní síť, máme tady nějaké silnice, máme tady celou řadu povodňových problémů, protože naše jedna z priorit je obnova těch míst, které byly postiženy povodní. To znamená, aby tam to bylo vidět, aby ti lidé skutečně viděli, že ten kraj o ně má zájem. Samozřejmě, ale ten kraj není schopen zafinancovat všechny škody. A tady je ten obrovský rozdíl mezi tím, co chceme my a mezi tím, dejme tomu, co proto dělá současná vláda nebo vládní koalice. Pane Kabátku? Já už jsem tady v úvodu říkal transparentnost, hospodárnost a vnést do toho trochu ekonomického ducha. Takže velice jednoduše ano, úvěry jsou potřeba, je potřeba si je ale vzít na věci, které jsou potřeba. To znamená, jak pan kolega tady říkal, ale co mě v tomhletom směru tíží, je to, že víceméně si vezmete úvěr na opravu mostů a silnic. A de facto by se z toho dalo udělat minimálně o půlku víc a myslím si, že to je ten největší problém. Takže předražené zakázky. Jsou to předražené zakázky a já už jsem to říkal, že máme na svém webu www.nebereme.cz máme politickou matematiku 1 plus 1 plus krabice od bot rovná se 9, protože v té krabici bylo 7. Dobře, já možná pro vyváženost řeknu, že i komunistická strana má svůj web, kam se také můžete podívat a kde také najdete její program. Myslím si, že www.kscm.cz, jestli se nepletu, to jenom, aby jsme byli vyvážení. Pojďme k dalšímu tématu, to je s ekonomikou také spojené a jmenuje se rozvoj. To znamená, jaké by podle vás jako hejtmana měly být rozvojové priority kraje a jak vidíte rozvoj kraje do budoucna? První pan Kabátek. Co je důležité, když najdeme úsporu v penězích, které jsou potřeba na provoz kraje jakoby celku, tak najdeme, když tam uspoříme, tak najdeme víc peněz pro to, abychom ten kraj jakožto území napumpovali většími penězi. Tomhle já rozumím, pane Kabátku, ale doptám se vás, a když najdete víc peněz a budete moct udělat jednu věc, je ta prioritní? Kam byste investoval jako první? Co je důležitý a co je důležité, je prostě infrastruktura. To je veliký problém, který Liberecký kraj má. Já si myslím, že v tuto chvíli je stav silnic, které jsou nevyhovující, úplně nejhorší za doby, když se převáděly majetky ze státu na kraje od roku 2000. A myslím si, že to je velice, velice špatně. Co je důležité, v roce 2010 až 2011 přibylo k tom číslo 230 km silnic, které jsou naprosto nevyhovující. Ale nemůžeme tohleto svádět na povodně, protože povodně určitě nezničily 230 km silnic. To znamená opravy daných lokalit po povodní strašně důležitá věc, rozvoj kraje, infrastruktura, protože tam, kam jede auto, kam jede železnice, tam ty lidé žijí. To je to důležité. Pane Mackovíku, stíhnu to. Já bych to doplnil, že tam, kam jede autobus, kde je dostupné školství a zdravotnictví, to znamená zdravotnictví bez poplatků, školství bez školného a pokud se tam ty lidi mají nějakým způsobem možnost přesouvat, tak tam žijí opravdu rádi. Což ovšem chce vždycky nějaké finanční výdaje. My víme, že tedy samozřejmě povodně nezničili úplně všechno, nebo ne všechny silnice, ani ty nové, ale víme, že povodně byly, pokud je o silnice, tak to byly 2 miliardy. Předtím už tady jel jakási obnova silnic a ta byla rozplánována a tam ta škoda, nebo ty peníze, které je potřeba vyložit, jsou 3 miliardy. Dohromady máte 5 miliard na opravu silnic a tuším, že takových 55 úseků silnic by se muselo nějakým způsobem uzavřít, aby se dali opravit. A když tady v tom kraji uzavřete všechno najednou, tak v podstatě tu dopravu zastavíte. Jo, je to tady vidět, je třeba opravy mostu, pravíte jeden most, dejme tomu ty se u závěrka v Mimoni a ty auta to objíždí přes ty okolní vesnice a vzniká nám tady další problém, protože tam jezdí kamiony. A ty silnice třetích tříd nebo druhých, nebo o čem nám to všechno jezdí, tak už v podstatě teďkon, pokud ta uzavírka bude pokračovat dál, tak ty silnice zase na jaře budou rozválené a vymleté a zničené, protože najednou je tam několika násobí větší doprava.
Jo, takže já si myslím, že peníze pro nás, jak jsem říkal už před chvílí, obnova těch oblastí, které byly postiženy. Takže to by byla priorita? Určitě. Mm-hmm. Druhá priorita samozřejmě zajistit komunikace tak, aby tedy ti lidé mohli za prací, mohli k doktorovi, mohli do školy. Další priorita je zdravotnictví, to znamená udržet, jak máme Liberecký kraj, jak si má vliv na dvě nemocnice akciové společnosti, je to ta Českolipská, je to Liberecká. Mm-hmm. Českolipská nemocnice, byť je tedy 30 let stará, tak tam je potřeba obrovská investice do těch jejich technologií, okna, tepelné opláštění, topení, voda, rozvody, to všechno prostě, a to bohužel to není za 50 milionů, to je vlastně daleko větší. Liberecká nemocnice, by tady jsou zase špičková, pracoviště jsou, je tu centrová péče, to znamená kardiocentrum, neurocentrum, tak zase je v objektu, který už jaksi po té technologické stránce se asi moc zlepšovat nedá. Takže do budoucna to není vize v následujících 4, 5, 6 let, to je opravdu horizont, dejme tomu 10 let, protože asi víte, že někdy v roce 1989 tady probíhala výstavba diagnosticko-terapeutického centra, která pak byla vlastně zastavena a ta nemocnice nadále zůstala v centru města a už ten její další rozvoj není. Chceme, aby byla udržena ta péče, která v té nemocnice je. Je velmi dobré, že už se posunul i ten fenomén, který se týká výstavby heliportu, který má obrovský vliv pro toho pacienta, který je nějakým způsobem zásadně ohrožen na životě a my ho nevozíme po městě, ale jde rovnou na to správné oddělení. Takže to zdravotnictví jako jeden ze základních celků a samozřejmě školství, aby nám ty školy nemizely, aby jsme tady zase nevymýšleli nějakou reformu školství, kdy budeme slučovat a za 5 let si budeme říkat, jako jsme si to říkali s mateřskými školkami, když se rušily mateřské školky, tak se říkalo, že je málo dětí a že už nebudou potřeba. Uteklo 5-6-7 let a dneska víme, že mateřské školky nejsou, už není kde budovat, ty objekty zmizely, už je někdo vlastní, protože to byly lukrativní objekty a pozemky, takže to jsou ty naše priority. Aby člověk měl motivaci v tomto kraji žít, tak musí mít určité služby, které tady musí fungovat. Vy jste se dotkl zdravotnictví, ono je vám blízké a já u ní zůstanu. Mě by zajímala, jak se vy koukáte na možnost ovlivnit z pozice hejtmana nebo kraje zdravotnický systém v kraji, jaké má největší problémy, jak byste je řešil? Tak těch problémů je celá řada. Samozřejmě já bych mohl říct, že nejsou peníze a nejsou na nic, ale my zase vidíme, že peníze třeba ve státním rozpočtu byly. Tady kdysi vznikl systém nazývaný IZIP, to byly ty elektronické zdravotní knížky. Dneska víme, že to byla zase penězovod někam jinam a že vlastně ti, kteří ho zakládali, tak zřejmě dneska daní někde na Bahamských ostrovech nebo jinde. Takže myslím si, že to jsou přesně ukázky, kam ty peníze teď nemají a na to zdravotnictví by bylo. My také víme, že vlastně dominantně ve zdravotnictví tím hráčem jsou pojišťovny. Jo, dneska je kraj vytýkáno, že nechala zrušit nemocnici v Tanvaldu, ale prostě pokud s ní pojišťovna neuzavře smlouvu, ta nemocnice druhý den skončí, protože nemá zákonné opodstatnění a ví, že v podstatě nikdo jí tu péči nezaplatí. Jo, to znamená, z našeho pohledu je potřeba upravit legislativu tak, aby i ten kraj mohl ve svém spádovém území tak nějakým způsobem ovlivňovat, jestli ta nemocnice se zruší nebo nezruší, protože když tu nemocnici zrušíte, tak ti lidé z Tanvaldska dneska jezdí do Jablonce, jezdí do Liberce. Já chápu, že někdo řekne, že dostupnost má být 35 minut, ale nikdo neřekl na jaké rychlosti a pro některé naše občany 35 minut už je z druhého konce kraje se dostávají třeba až do Liberce. Jo, to znamená, když jsme u těch peněz, kde ten tak peněz je největší, tak my dneska máme nějakých 8 pojišťoven zdravotních, tam je nějakých 240 nebo 260 miliard korun a z toho oni se nechávají 4% na svůj provoz. Kdyby se tyto 4% dali na provoz zdravotnických zařízení a byl tu jeden správce zdravotního pojištění, tak já si myslím, že 4 miliardy do provozu zdravotnických zařízení v České republice by bylo znát, když se teď dohadují o tom, že třeba zvýšení platu pro lékaře je jenom o 2 miliardách. Takže ty peníze tady jsou, ovšem zase tečou nám někam jinam. Já mám ještě jednu podotázku na vás a ta bude pak stejná pro pana Kabátka. Z Liberce odchází Všeobecná zdravotní pojišťovna, to vedení. Někteří se domnívají, že to může komplikovat celou tu situaci třeba při vyjednávání smluv. Jak se na to koukáte vy? Má třeba kraj možnost do toho nějak zasáhnout a ovlivnit to dění? To je právě to, co jsem už tady zmiňoval. Kraj do toho moc tak jako nemůže ovlivnit to, aby ty nemocnice tady zůstaly, když ta pojišťovna s nimi nepodepíše smlouvu, tak neměl moc šancí zasáhnout do toho, aby ta pojišťovna měla svoje sídlo v Ústí nad Labem. Samozřejmě vždycky, když už ta pojišťovna má nějakou strukturu, tak vždycky je lepší komunikovat jakoby napřímo a nechci říct, že by tam byla nějaká protekce nebo nějaké osobní vazby. Ale prostě přeci jenom to Ústí už to zabere půl dne, kdežto tady to bylo pro Libereckou nemocnici i pro ty ostatní to bylo kousek toho Liberce. Ta komunikace mohla být jednodušší a teď si představte, že někdo v Ústí se musí seznámit s nemocnicemi v Ústeckém kraji, v Libereckém kraji. Jo, a to si myslím, že každá má své problémy, každá je chce řešit a bez znalosti problému ten úředník podle mě nemůže rozhodnout. Jo, a už vidím, jak úředník z Ústí tady udělá
exkurze po všech zdravotnických zařízení, tak aby se seznámil s tím, jak to tady chodí, a my jsme už to zažili i na sobě tak nějak, že najednou nám bylo řečeno, že tohle to my vám hradit nebudeme, protože my to tady taky nehradíme. Mm-hmm. Přitom ta úhradová vyhláška je jednotná pro celou Českou republiku a najednou tady anomálie, že tohle se tam hradí, tady se hradit nebude, my musíme vyjednávat. Takže tu pozici to nestížilo. Já chápu, že se to dá říct, že se zase ušetřili peníze, ale zase se to udělalo jakoby střihem. Nejprve se tvrdilo, že to musí zůstat, to je skvělé, když máme všude pobočky. My jsme těch poboček měli tolik, že co větší město, to pobočka zdravotní pojišťovny, dneska se to zase střihlo tak a dneska ta komunikace je obtížnější. Mm-hmm. No, takže chtěl by trošku systém do toho. Děkuji. Zdravotnictví a všeobecná zdravotní pojišťovna, pan Kabátek. Jsme přeskočili do zdravotnictví, takže v zásadě ta základní dostupná péče, kterou nabízí krajská nemocnice Liberce, tak je potřeba, aby byla dostupná pro všechny občany. A já právě se chci tady, jste mě předešel k tomu vyjádřit. Já si myslím, že není správné, aby občané Libereckého kraje jezdili do neadresních velkých fakultních nemocnic do Prahy. A já si právě myslím, že to, co se stalo, že odešla pobočka regionální VZP jako do Ústí, takže to je ten důvod, že já bych tady nedal ruku do ohně, že to tak bude. A myslím si, že za to může právě vláda minulého Libereckého kraje, protože oni neudělali vůbec nic, nebylo to nikdy v novinách, neburcovali, jako prostě z toho se měla udělat mediální kauza. To si myslím, že... Takže to, jako hejtman by se s ním bojoval, takže by se to prodal do novin, aby to bylo velké téma. Ne, ale je potřeba, aby se zamysleli nad tím, protože lidé toto vůbec nevědí. To je přesně to, že víceméně lidé vědí v našem kraji, co se děje v Izraeli, na Dálném východě, ale co se děje v kraji, tak to jako moc nevědí. Že? To jsou ty důležité zprávy, protože to zdravotnictví je jako prioritou, takže to je důležité. Bavili jsme se tady a bylo tady řečeno něco o nové nemocnici. Souhlasím s tím, že aby ta péče 21. století pro ty zdravotnictví, tak je potřeba tu nemocnici buď to celou rekonstruovat, anebo postavit někde nějakou novou. Ale upozorňuji, že to není o betonu, jako, ale je to o nějakém konsenzu a je to práce na 8 let minimálně. Což je jakoby taky důležité. A vůbec jsme se tady nezmiňovali o síti praktických lékařů, pediatrů, zubařů, a to jsou ty důležití lidi, kteří, a ty je potřeba podporovat. Samozřejmě v České Lípě dvě nemocnice, chápu, Liberec, Česká Lípa z hlediska dostupnosti, velká investice, souhlasím, je to prostě nutné. Jako prostě. A samozřejmě nedotkli jsme se Kamenného hospice, ale mimo jiné je to přesně o tom. 38 milionů vydaných poplatků vrácených zpátky, to je minimálně pro mě polovina hospice. Rovno k němu přejdeme, protože dopravu jsme probrali, tak to přeskočíme, ale zastavme se u té sociální oblasti. Je tam hospic, je tam péče o postižené, je tam také sociální napětí s romskou komunitou, či podpora neziskových organizací a společenských významných projektů. Pane Kabátku, vy jako hejtman, co by vám říkala sociální oblast? Velice si vážím stáří a myslím si, že umírat důstojně ve stáří je to nejzákladnější, co ten člověk potřebuje. Bohužel, akorát se o tom mluví, to znamená určitě hospic. To znamená, byla by to jedna z priorit, kam byste vyčlenil peníze, pokud byste byli. Je to jedna z priorit, protože se o tom neustále mluví a skutek utek. Hospic a pan Mackovík? Tak hospic víme, že je téma, které už tady bylo před 4 lety, tak samozřejmě do toho systému paliativní péče ten hospic patří. Jsme poslední kraj, tuším, že poslední, který nemá hospic, ale já chci zase říct, že jeden hospic má kapacitu, ten liberecký by měl mít kapacitu 28 lůžek. Musím také říct, že ne každý člověk, který je, dejme tomu, v nějakém terminálním stádiu té své choroby, může být hospitalizován v hospicu. Jo, proto tady už vznikaly to, že takzvaná hospicová lůžka v rámci nemocnic, Turnovská nemocnice, Liberecká, jo, to znamená, je potřeba si říct, kolik, koho vlastně a na začátku, že teď jsem tady má rekonstruovat budu a má vzniknout hospic, tak jaké budou parametry pro předání toho klienta do toho hospice. Jo, hospic, tady mluvíme o tom, že to bude spadat jaksi pod sociální sféru, ale bude se ho dotýkat i to zdravotnictví. Ne každý klient, který potřebuje zdravotní péči, může být v hospicu, ale tam je to, že musí být ve zdravotnickém zařízení, kde, dejme tomu, je závislý na vyšetřeních, dejme tomu, na nějaké podpůrné léčbě, a ta nemůže být aplikována v hospici. Jo, takže je to obrovský problém. Zároveň v České republice v rámci zdravotnictví paliativní péče o tento druh pacientů v rámci
vzdělávání lékařů, těch odborníků není tolik. Jo? Takže já si myslím, že ten první krok tady kraj udělal v tom, že už vznikla ta lůžka a nejen v těch nemocnicích, které jak si má kraj přímo pod palcem, ale dávám například i tu nemocnici v Turnově, protože opravdu ne všichni pacienti jsou jaksi indikováni na hospice a zase, jak si upozorní, 28 lůžek, to je určité nějaké procento z toho celkového počtu těch, kteří by tam měli být. Je potřeba, aby se našly prostředky i na to, aby se mohla provádět ta domácí péče, to znamená, aby ten pacient mohl být doma. Jo? Spousta lidí chce umírat doma, ne ve zdravotnickém nebo sociálním zařízení. Jo? A dneska, když vidíme na ty kroky, které dělá vláda, ministerstvo práce a sociálních věcí, kdy vlastně bere peníze těm invalidním občanům a bere peníze matkám s dětmi a samoživitelkám, tak vlastně na to sociálnou moc nedává. A ano, hospice je jeden z těch kroků, který potřebujeme, ale nicméně je to segment té péče a ta péče tady není nastavená ani co se týče vzdělávání toho personálu. Jo, chybí odborníci, chybí lékaři, je potřeba, aby se skutečně od začátku nastavili parametry, jakým způsobem tam budeme vybírat. A zase je to hospic pro celý Liberecký kraj. To znamená, aby se nestalo, že tam, jo, jak vyvážíte, kolik pacientů z Česko-Lipska, z Liberecka a odinu. Takže celý systém prostě. Je to o systému. Není to jednorázový krok, že udělám hospic a vyřešil jsem problém. Dobře. Pánové, náš čas se blíží ke konci a já na vás tudíž mám poslední dotaz. A ten bude znít, proč právě vás by voliči měli volit? Proč právě vám by měli dát svůj hlas. Dám vám opět minutu, využijte ji, jak uznáte za vhodné a zkuste oslovit ty, kteří ještě přemýšlí o tom, jestli právě vám či vám by váš hlas dát neměli. První pan Kabátek, je to vaše. Takže jsme všichni nestraníci. Není to jenom o mě, kandidátu o hejtmanovi. Je to o Karlu Bártovi z Turnova z Mašova, je to o Petrovi Beranovi, místostarostu z Frýdlantu, je to o Mirku Machovi, expertu na evropské fondy, je to o Petrovi Černém z Liberce, bojovník s teplem, za cenu tepla, je to o Věře Dostrašilové, o liberecké příznivkyni a pěstiteli domácích prasátek, je to o Vaškovi Hartmanovi z Jilemnice, který je ředitel místního gymnázia. Je to o Petru Hanesovi, bývalému místostarosti z Hodkovic. Je to o paní doktorce Roskovcové, šéfové školské inspekce z Hejnic. Je to o paní Honcejmanové, která má svoji soukromou mateřskou školku. A můžu jmenovat další, Milan Šulc, Honza Brána, bývalý místostarosta z Vratislavic. Já vás opět budu muset pomalu přerušit. Minuta. Takže volte www.nebereme.cz, číslo 85. Děkuji vám. Pan Mackový, KSČM, vaše minuta. Tak myslím si, že máme program, který je určen valné většině normálně pracujících občanů, důchodců, invalidních občanů, matek s dětmi, rodin, protože nemáme vily v Toskánsku, nestojí za námi žádné lobbystické skupiny a nestojí za námi kmotři. A myslím si, že když si důkladně přečtete ten náš program, tak nejsme zatíženi ani tím, že bychom v minulosti měli podíl na jakémkoliv výběrovém řízení, které bylo předraženo a které jaksi dopadá do našich kapec. Odmítáme cokoliv, co bude dále zatěžovat rodinné rozpočty, odmítáme drahé školství, odmítáme peníze, které by se měly dávat za to, že se člověk nechá ošetřit. Domnívám se, že nemoc není výhoda, proto by se za ní nemělo platit a domnívám se, že dostupné zdravotnictví je ukázka toho, jestli to s tou demokracií myslíme vážně nebo ne. Děkuji vám. Vám, vážení diváci, děkuji za to, že jste nás dnes sledovali. Již teď můžete hlasovat na našem facebookovém profilu nebo prostřednictvím SMS o tom, který z kandidátů vás nejvíce přesvědčil. Těším se, že se uvidíme opět příští týden s další dvojicí kandidátů a do té doby vám přeji pěkný den. Vám ještě jednou děkuji.